Takže ahoj, tady Haluška a já vás vítám u dalšího dílu z mé série videa podle chuti. A dneska jsem tady s Majlem. Ahoj zase. Ano, ahoj zase. To máš tam takové nedodělané bílé u ruky. To tam uvidíš na videu, no. Vypadá to fakt divně. A hrajeme One in the Quiver, což jste si už mohli přečíst v nadpisu videa. A je to hra, kterou jakž takž občas umím. Podle toho, jaká je mapa, s tím, že tady to je docela blbá. Já mám prospal. Dobře ty. A teďka jsem třetí, tak jo. Zase mi nějak klesly FPSka do prčic. Asi si budu muset snížit render distance. Tak potom bez střihu to, když tak to... Do prčic, aleluja už. A teďka jsem dal možná úplně epický kill, ale nejsem si tím jistý. Jsem se spawnul a vystřelil jsem a hnedka si někoho to... mě tady utíká. No jinak jde jakoby, je to to stejné jako One in the Chamber. Akorát, že je to na jiném serveru. Je to teda na Mineplexu a IP na samozřejmě v popisku videa. Takže pokud si chcete zahrát, tak rozhodně můžete. A no moc se mi teďka nedaří. A zase ten nejhorší, když vás to spawne prostě tady. Tady než já sletím dolů. Takže já vždycky zapomenu, že je tady voda, tak mě to ubere prostě půlku životu a... Hele, já už se po třetí spavnul bez šípu. No, tak to máš pech, no. Máš nějaký zabagovaný. Au. Zase mě něco zabilo. No, tak to bylo úplně trapná, úplně mis střela. Kolikátej jsem, já jsem, ježišimaria, mám tak málo killu. No, dobře, tuto hru se mi totálně vůbec nedaří. Mně taky ne. Mně ještě méně. Bo to je moje nejméně oblíbená arena, tady toto. Sakra. No, i Milo mě zabíjí. No. Děláš, jako kdyby to nebylo časté. No není. Většinou já zabijím tebe. Někdy. No, oba dva jsme mysnuli. Já nestřílel po tobě, ale... Aha. Potom za mnou, co mě zabil, že? Ano. To tě chtělo uchránit přece. Ano, jasný. Au. To už je konec. No, tak to bylo celkem rychlý. No, tak já mám jenom 9 kilů, takže velice... A zase jsem třetí, hra. A zase nejsem v tabulce. To se prý, že se ti nedařilo. No, tak jo, takže já dávám střih a ještě si trošku přeměním nastavení, abych měl více FPSek, protože mám nějak málo tady teďka. Takže já už teda dávám střih. Takže jo, tak my jsme zpět a začíná další arena. Už právě teď. Jo. A jo, to je jedna z mojich, ne, to je taková... To je jedna z horších. No to ano. A já se teda trošku změnil nastavení, ale pořád mám málo FPSek. A... Nevím co s tím, protože mě to docela štve a... Takže, tak no Mario pitomí. Nemám rád Mária. A teď budeš mít zhejtované video. Ne, nemám rád tady tohohle z toho jednoho Maria určitýho pitomýho blbýho. Který mě tady furt zabíjel. Před tím, jak jsme ještě hráli. Do prčit, ježišimaria, se mi zase nedařilo. Teďka, trošku. Dobře. Co? Ani triple kill jsem teďka nedal. Někdo tam má mega kill. Taky bych chtěl. Ježiši Maria, to jsem teďka pěkně mysnul. Jak se daří, Majlo? No, moc ne. Mně teďka až tak, jo? No, tak to jsem zase pěkně mysnul. Hele, zase ten pitomý Mario. No jasně, jasně. Why not? No, trošku jsem si změnil to, no. Jakože nejsem na to... Ježiši Maria. Nejsem na fancy, ale na fast. Ale jo, trošku mě to ovlivnilo, to je FPSka teďka. Jen tak divně prostě skáče, no, během těch... Jakože během natáčení. Tady v těch některých hrách. A dáme asi dvě areny, že? Jenom Milo. Nebo dáme ještě jednu, asi ne. Podle mě ta jedna, ta první byla nějaká rychlá, takže... Tak jo, tak dáme možná tři. Možná dá ještě tu jednu. Jo. Tady to chci zabít.
tady nějakého. Tak teďka to bylo pěkný. A nejsem v tabulce samozřejmě. A zase jsi přede mnou, to není fér. Ale jednu dobu jsem byl třetí. Takže já dám asi zase... Ne, to jsem byl já třetí a zase ty byl Bugler. No jo, ne Bugler. Tak jo, tak já dávám zase střih. Tak jo, takže my se zpět a tady můžete vidět úplně superový chat prostě. Prostě bez komentáře. A teďka jsme na mojí oblíbené té. Takže se tady připravím. Jo, mám killa, možná. Jo? Ne, počkej, to jsem já pocítil první smrt, nebo... Nebo jak to je s tím First Blood? Ty jsi dál. Jo, tak to jo. Ty jsi dál. Tak toho jsem dobře killnul. A zase mi to, ze začátku té arény mi to vždycky jeden nějak jakože na méně FPSek. Pak se to rozjede. Tak doufám, že to nepůjde moc poznat. Ty fada. Ale jsem druhej. No, tak to bylo hodně mysnutý. Ty bláho. No, já jako vždycky ze začátku tak dám dost killu, někdy, a potom se mi zase přestane dařit. Bum, ach jo. Milo, povídej taky. Povídám. Tak já jsem střelil úplně nesmyslně. Se snažím soustředit, ale vidím, že to nějak nepomáhá. Všiml jsem si. No. Mario mě zabil. No zase tyjo se tady spawnu někde úplně na kraji. A zase mě někdo zabil. A zase seš až někde za mnou v tabulce, snad. Tak to bylo hodně vysnutý. Tak teďka jsem se tam mohl trošku nafarmit killy, ale moc mi to nepodařilo. Moc vůbec. A moc vůbec. Moc vůbec. Ach jo. A málo prostoru pro myšku, jsem si to neto, ach jo. Neurovnal stůl. Teďka vůbec nevím, proč jsem tam tak blbě vystřelil, ale... Tak no. Tam je nějaká party. Tady je Milo, tady killuje, jak ho tady killuje to růžové něco, co nevím. Počkej, něco bylo něco růžového? Jo, ano. Tak to je špatný. Tak to teda ten tady je blok ve vzduchu, ale to mám spíš jako, že já to buglí, nebo to. A zase růžová opice tady byla. Zase mě někdo killnul. Zase jsem udělal základní chybu a to, že jsem běžel přímo proti němu, kdo na mě míří lukem. Nezastavuj se, když střílíš, sám si mi to říkal. Ano. Ale taky zpomaluju. Pokud mi i samotné to míření tě zpomalí. No, tam se nedostanu. A jo, tak jako jakž tak se mi daří. Au. Kolikáte, že to jsem? Zase jsi přede mnou, ach jo. Jsem třetí. 14 kilů. A jo, tak dobrý, takže myslím, že už to můžeme ukončit, takový krátký díl. Hodně krátký, ale no, jako doufám, že vám to snad nevadí. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, tak klidně dejte dislike, ale napište mi, proč se vám nelíbilo, jinak ten dislike nebudu brát vážně. Pokud se vám líbí moje tvorba, tak nezapomeňte odebírat a sdílet, budu velice rád. A nezapomeňte, že máme rádi Mario. Ano, máme rádi Mario, Mario je nejlepší, takže kdo má rád Mario, ať dá like. Ne, samozřejmě nemusíte. A to je teda asi už všechno. Takže ahoj. Ahoj. Ahoj.